Krásný den, jmenuji se Martina Blažena Boháčová a jsem ráda, že jste se někteří z vás rozhodli pracovat se mnou v mé skupině v programu Zdravá a šťastná ve svém těle, regenerace v pentagramu. A mimo to, že můžete sledovat velkou spoustu přednášek, tak pracujeme pomaličku, ale trpělivě s každým orgánem, s každou částí našeho těla. Říkáme, hovoříme s naším tělem, pracujeme s meditacemi, ve kterých se napojujeme na jednotlivé orgány, které nám prostřednictvím meditace vypravují, jak pracují, co pro nás dělají, abychom si je uvědomovali. A vytvořili jsme a vytváříme postupně takový mozkový trust. To znamená, že my pracujeme, ráno vstáváme s myšlenkou na zdraví, na své zdraví, ale protože vytváříme mozkový trust, tak vytváříme skupinu, ve které budeme myslet nejenom na své zdraví, ale na zdraví celé naší skupiny. Takže jsem ráda, že jste v mé skupině. Kdyby ještě někdo další se chtěl přihlásit a do naší skupiny, tak mi napište na astrobohačova@gmail.com. No a dnes si něco povíme o kolagenu a probereme přípravek skeletin. Takže kolagen je velice důležitá součást našeho těla. Když je člověk mladý, tak si důležitost kolagenu vůbec neuvědomuje. Bere to jako samozřejmost. S přibývajícím věkem a také s přibývajícími informacemi zjišťujeme, jak je kolagen důležitý pro všechno, pro naši pleť, pro naše kosti, prostě pro všechno. A my, když si budeme o kolagenu povídat, tak my si na ten kolagen teď zaměříme kameru, protože je vždycky důležité, abychom to, o čem si povídáme, tak abychom to měli na očích. Kolagen, dívejte, to je můj kolagen, který používám, takže vlastně na krabičce mám napsáno, když jsem začala brát, protože jako všechny přípravky Energy bereme 3 týdny, týden je potom přestávka, zase 3 týdny a kolagen se bere 2 ráno, 2 odpoledne, 1 večer, takže 2, 2, 1 a vždy, pokud to jde po jídle. Kolagen jsou takové tablety, které je potřeba dobře zapít. No a pitný režim, o jeho důležitosti není potřeba vyprávět. Takže kolagen. Jdeme na něho. Takže kolagen je hlavní bílkovinou v těle a je všude. Je v kostech, je ve střevech, je v zubech, je ve svalech. Prostě všude a tělo si ho vytváří každičký den. Já to tady trošičku ještě takhle dám, abyste viděli přímo na ten kolagen, protože to je důležité. A tělo si ho vytváří každičký den. Jeho produkce se ovšem zpomaluje s přibývajícím věkem. Kolagen je hlavní bílkovinou, která je obsažena v kůži. To všichni víme, jak je potřebný pro to, aby naše kůže vypadala. A samotný kolagen tvoří až 80% nebo 80 až 90% pokožky, pokud vyloučíme teda vodu, když o tom hovoříme. A jak ten kolagen vypadá? On má takovou zajímavou strukturu, on se podobá šroubovici, on je v takové spirálovité struktuře a je tvořen řetězci mnoha aminokyselin. To znamená, že je to taková velice zajímavá struktura, kterou ten kolagen má. Já vám nabízím přípravek skeletin právě proto, že je to kolagen a my si o tom povíme, protože je to kolagen ve velice zajímavé formě. A skeletin, který vám tady ukazuju a který je hlavní hrdina tohoto videa, je určený pro ochranu a regeneraci opotřebovaných kloubů, podporu kostní tkáně. A je super, protože je v něm přítomná sepijová kost, rozemletá sepijová kost,
která je zdrojem biologicky dostupných minerálních látek, které jsou nutné pro výstavbu a obnovu kostní tkáně. A jsou tam také látky, které slouží pro syntézu anorganických složek chrupavky. Co to je ta syntéza? Jenom si to zopakujeme, abyste věděli, jak to vlastně funguje. Syntéza je obecné označení pro proces, který spojuje více nebo dvě části do jednoho celku. A chrupavka je, jenom si zopakujeme, všichni víme, co je chrupavka, protože ji s přibývajícím věkem cítíme. Je to pojivová tkáň, která slouží právě k pružnému spojení těch kostních tkání. Je součástí pohybového ústrojí a pokrývá například hlavice kosti v kloubech. Je velmi tuhá, je pružná, je schopná vyrovnávat otřesy do té doby, dokud ji máme v pořádku. O to nám jde, abychom ji měli v pořádku, proto vám právě ukazuji ten skeletin, protože v něm je kombinace přírodních látek, která je upravená tak, že vám pomůže nejenom při prevenci, ale jestliže už i nějaké problémy s klouby řešíte. Artritida, revmatismus, dna. S přibývajícím věkem se totiž hodně lidí dozví nejdříve zprávu, že má artrozu prvního stupně, potom má artrozu druhého stupně, potom má artrozu třetího stupně, potom to jede dál a pak už člověk nechodí a čeká na výměnu kloubu, která se může protáhnout. Proč tedy nechat dojít stav do takového stádia, když nemusíme? Právě proto je skeletin tak důležitý. Víte, on skeletin zmírňuje loupání a bolestivost v kloubech, protože on jak ochraňuje ty kloubní chrupavky, tak ještě navíc podporuje jejich regeneraci. A právě je výborný i v tom, že účinně působí proti kloubním zánětům. Skeletin je dobrý také tím, že podporuje růst kostí, a to teda, když už jsme vyrostli, tak nás to až tak nezajímá, ale on podporuje dostatečnou mineralizaci a to je právě perfektní při budování kostní hmoty. V růstovém období a v pozdějším věku je to důležité hlavně po menopauze, takže to už je vlastně téma, které zajímá velkou spoustu lidí. Jeho preventivní působení proti vzniku osteoporózy je prostě úžasné a účinky skeletinu, totiž když skeletin berete, tak se projeví také logicky, jde o kolagen, tak se projeví na zlepšení kvality vlasů, nechtů, projeví se na elasticitě vaší pokožky, to znamená, že můžeme říct, že zabraňuje stárnutí pokožky. Věk člověk nezastaví, ale může se snažit, aby vypadal aspoň nějak solidně, proto je velice důležité se zásobovat kolagenem vnitřně a skeletin, protože je vlastně multifunkční, tak můžu říct, že má také nezanedbatelné je i jeho působení třeba na zubní kas, to znamená, že i na vaše zuby působí perfektně. Ve skeletinu jsem už hovořila o tom, že se tam nachází sepiová kost a teď jsme se bavili o těch kloubech, ale ta sepiová kost mimo jiné dokáže snižovat kyselost žaludečního obsahu, to znamená, že snižování kyselosti v těle je velmi důležité, to všichni víme, a působí výborně proti vzniku vředu. Je skeletin také velmi dobrý, nebo ta sepiová kost jako taková, a samozřejmě tím pádem i skeletin, tak je předepisována při nedostatku vápníku v těle. Vápník ve skeletinu je geniálně doprovázen vitaminem D. Vitaminem D z rybího oleje a díky tomu je organismem výborně využitelný.
Kolagen je ve skeletinu přítomen hydrolyzované formě. To znamená, že rozměrná makromolekula kolagenu je předem enzymaticky štěpená na menší částice. Zopakujem si jenom, co je to ta hydrolýza. Hydrolýza je vlastně rozkladná reakce, jejíž výsledkem v tomto případě jsou kratší řetězce štěpených látek. Takže my rozštěpíme na peptidy a aminokyseliny a peptidy a aminokyseliny takto rozštěpeny jsou již schopné se vstřebat do krve a v chrupavčité tkání se uplatní jako materiál pro syntézu vlastního kolagenu, což je výborné. A právě tímto vzniká ten regenerační proces. Chrupavčitá tkáň se vlivem času, s přibývajícím věkem, vlivem zátěžových aktivit, vlivem nadváhy třeba, úrazu nebo zánětu opotřebovává. A když to neřešíme, tak, jak už jsem říkala, nejdříve loupání, nakonec omezení pohybu. Kolagen ve skeletinu pomáhá nejen kloubům, ale také kvalitě naší pokožky. Ještě bych chtěla vyzdvihnout, že je tam vlastně ve skeletinu je také mangan, protože my víme, že přípravky firmy Energy působí vždy na více úrovních, což je perfektní, že jakýkoliv přípravek, který nějakým způsobem berete, tak vždycky působí na více úrovní v našem těle. A ve skeletinu se nachází mangan a to je důležitý biogenní prvek, který má antioxidační účinky a podporuje proces hojení a výrazně snižuje zánětlivost kloubů. A jsme zase u těch kloubů, protože ten mangan je tam vložen právě proto, že záněty v kloubech právě odepisují tu chrupavku. Takže proto je ten mangan tam důležitý pro podporu správného růstu a vývoji, nejenom proto, ale ještě podporuje správný růst a vývoj kostí. Ve skeletinu je také obsažen výtažek z kopřivy a ten je bohatý na chlorofil a my víme, že chlorofil působí protizánětlivě, ale ten výtažek z kopřivy je bohatý také na biologicky dostupný křemík a ten je důležitý pro tvorbu kolagenu. Podporuje totiž ukládání vápníku v kostech a má rovněž protizánětlivé účinky. Znova protizánětlivé účinky. Proč? Protože jeden z poškozujících faktorů našich kloubů jsou právě ty různé druhy zánětů v těle. No a je tam také výtažek ze šípku, což znamená, že obsahuje velké množství vitaminu C. No a když obsahuje velké množství vitaminu C, opět, jak je to promyšlené, opět účinně zabraňuje rozvoji infekčních stavů. Každá infekce je zánět, který se negativně podepisuje na stav našich kostí, chrupavek, kloubů. Ještě taková poslední věc, že skeletin ovlivňuje především energetickou dráhu, nebo ne především, ale my víme, že ty přípravky působí na více místech a my se o energetických dráhách bavíme, my si o nich povídáme a skeletin ovlivňuje energetickou dráhu ledvin, močového měchýře, žaludku, slinivku plic a dráhu srdce a tři zářičů. Takže vidíte, jaký je to frajer, ten skeletin. Já jsem ho dala jako hlavního herce tohoto videa, protože to bylo vlastně o ně. Takže jestli máte zájem, tak si můžete u mě skeletin pořídit na www.astroboháčová.cz, to jsou moje stránky.
Najděte si prevence a zdraví, tam si rozklikněte a najdete tam skeletin. Ale když budete chtít se mnou do skupiny a spolupracovat na mnohých aktivitách, které už vytvářím a které ještě vytvářet budu a které chystám, tak budu velice ráda a to objednávání může probíhat trošku jinou formou. A já se těším na spolupráci s váma. A jestli se mnou nespolupracujete, tak aspoň doufám, že stejně tak jako my a naše skupina, která vytvoří Mozkový trust tím, že si budeme jeden druhému, každý den si popřejeme zdraví nejen sobě, ale všem, kteří jsou součástí naší skupiny, tak vám všem přeju já také hodně zdraví a skeletin. Takže jdeme na to. Kolagen, skeletin, hurá! Takže se těším zase u dalšího videa. Ahoj!